DigiIn. Posloucháte podcast Národního pedagogického institutu České republiky DigiIn, věnovaný inspiracím pro výuku nové informatiky a rozvíjení digitální kompetence, který pro vás připravuje Jan Schenbauer. Zdravím vás u poslechu dalšího dílu DigiIn podcastu, pravidelného pořadu, který se věnuje tématům inovace výuky a zavádění nových technologií. Já jsem Honza Schenbauer a mým hostem je ředitel základní školy Kunratice, který je také učitelem přírodopisu a také členem projektu Ředitel naživo. Pane Berane, dobrý den. Dobrý den. Čím je vaše škola výjimečná? Těžko říct. My se snažíme být dobrá česká základní škola. Já si myslím, že to by mohla být vizitka každé dobré školy. Dokonce nechceme se asi nějak zásadně profilovat, protože já si myslím, že ta profilace je právě to, že jsme ta základní škola a že chceme, aby naše děti byly dál úspěšné na dalším studiu v životě a aby opravdu rostla jejich osobnost, dětská osobnost, aby dokázali se postavit za svým názorem a zejména, aby vlastně pro ten další život byli schopni se dobře učit. Teď v posledních letech se hodně zaměřujeme na dopad výuky, protože já si myslím, že žádná revize v České republice nepřinese revize RVP, nepřinese zásadní změnu, pokud my učitelé nebudeme chytří učitelé a nebudeme rozumět tomu, jaký dopad má naše výuka na učení dětí, jestli vůbec v těch našich vyučovacích hodinách učení nastává. A jaký dopad má mít? No, dopad takový, aby opravdu děti byly čím dál tím zdatnější a chtěli objevovat svět kolem sebe, aby byly třeba motivované a rády chodili do školy a aby si z hodiny odnášeli řadu otázek, na které chtějí najít odpovědi, aby byly šťastné a nacházeli přátelé mezi sebou, dokázali si vzájemně pomoct, ale taky se třeba vzájemně učili. No co říkáte, zní hrozně hezky, ale jak toho docílit? Helejte, je to dlouhodobý proces, to není mávnutím kouzelného proutku a jednak je to velké učení nás učitelů a jednak je to o kultuře, která opravdu v té škole má být zaměřena na učení každého žáka, ale každého učitele. Je to neustálá kontrola toho, co vlastně děláme. A toto nemůže být jenom u jediného učitele tady ve škole, ale je to opravdu o týmech lidí. A nám se podařilo, že dneska celá řada věcí ve škole běží hodně autonomně. Takže například máme v rámci učících se skupin vzájemného učení skupiny učitelů, říkáme jim hnízda. Tyto hnízda vznikly z potřeby učitelů, někdo se víc zaměřuje na čtenářství, někdo chce víc učit venku, učíme se venku, někdo je víc orientovaný na ekologické programy nebo na informatiku, jazyky. A v rámci toho hnízda si učitelé vyvolili ze svého středu kolegy, kteří jsou lídři těch hnízd. A nám se podařilo díky zase dalším projektům neustále mě jako ředitele školy tlačí vlastně to zařiď to, aby to fungovalo, schánějí na to peníze, takže jsme napsali projekt, který se jmenuje Demokratická kultura. A v rámci tohoto projektu a v rámci Pomáháme školám k úspěchu v naší škole v současnosti má skoro 15 lidí snížený úvazek o 1-2 hodiny, není toho moc, ale aby mohli dávat podporu svým kolegům. Oni přijali roli interních průvodců, pedagogických konzultantů, mentorů, a jejich kolegové je takto i berou. Ale samozřejmě, jak ti, kteří dávají podporu, potřebují sami podporu, tak ti, kteří přijímají podporu, tak jsou, jsou nakloněni této podpoře a umí dát si objednávku, ví, co chtějí, ví, kde jsou a co potřebují nebo na co se chtějí zaměřit. Proto třeba naši všichni učitelé, i my jako vedení školy, máme svůj plán osobního pedagogického rozvoje. Každý si plánuje nějaký cíl, který má být opravdu rozvojový cíl, něco se chci nového naučit, zavést do výuky. Dneska ten cíl nebývá tak dalece spojen s dalším vzděláváním, jako spíš je propojen spoluprací s dalšími učiteli, kteří mají podobný cíl. A najednou v naší škole tady probíhá hodně párové výuky. Právě ty párové hodiny,
když společně plánujeme výuku, společně vedeme výuku a vyhodnocujeme dopad výuky, tak tam probíhá i naše učení. My se učíme tím, že rozumíme tomu, co se v těch hodinách děje a co díky tomu můžeme zavádět do výuky a v čem můžeme jít víc do hloubky. Jak vypadá z pohledu ředitele zavádění změn a digitálních kompetencí pro žáky a těch nových nástrojů do výuky? Já bych to rozdělil na dvě věci. Jedno jsou změny a netrpělivý beran, protože ze ředitelů opravdu 30 let. A když si vzpomenu na své začátky, kdy opravdu jsem říkal, hele, do tohohle musíme jít a tohle je důležitý a na tohle nesmíme zapomenout, tak dneska vím, že zavádění změny vyžaduje čas, vyžaduje nesmírnou podporu a trpělivost. A to se relativně jakoby daří. A díky tomuto, že tady vlastně takhle pracujeme v naší škole a jsme u těch digitálních změn, tak já tady mám celou řadu odborníků, kteří opravdu jsou schopni potom se k něčemu postavit nejen čelem, ale vyřešit to. Takže my v současnosti už jedeme v plném, v té malé revizi naplno, učíme informatiku nebo tu novou informatiku od třetí třídy až do deváté třídy. Ve spolupráci s firmou AV Media pořídili jsme robotiku, ty moduly VEX a opravdu se snažíme, aby ten nový obsah se dostal do tohoto předmětu, ale současně využíváme toho, co jsme se naučili v rámci covidu, uzavření škol a už dneska hodně propojujeme technologie ve výuce. Takže není výjimečný, že by děti nepracovaly s mobilem ve vyučovacích hodinách. Máme nové dvě tabletové učebny, máme tři učebny notebooků, protože bohužel na pevnou učebnu ani nemáme pořádně místo. Jediná pevná učebna je u knihovny, máme propojené informační a studijní centrum a knihovnu. Tam máme 17 počítačů, kde máme zařazenou také výuku psaním všema 10, která nám zůstala ještě z toho minulého, ale myslíme si, že zrovna ve věku 6. třídy by děti měly se začít učit správně psát na klávesnici a bude se jim to určitě v životě hodit. Nemusí psát jako kulomečíci, ale měli by umět prstoklad tak, aby jim to pomohlo v psaní a byli rychlí, protože to je nějaká dovednost, kterou asi se mají učit. Jsem moc rád, že máme tady neuvěřitelně šikovného ajťáka a ten náš Radek i díky podpoře, kterou máme z radnice, tak jednak nám dělá zprávu počítačů a všech těch technologií, které tady máme, ale jednak v současnosti už jako párový učitel učí informatiku s kmenovými učiteli na prvním stupni. Takže všichni učitelé na prvním stupni si učí svoje informatiky. Radek jim dělá párového učitele a vlastně je učí tu část, ke které některé, zejména starší kolegyně, paní učitelky, nemají tak blízko, ale díky Radkovi se to najednou nebojí. Takže tam opravdu probíhá to, že se z hodiny informatiky dostávají věci do běžné výuky a že její kolegyně používají běžně ve výuce technologie tak, jak bychom si mohli jenom přát. No a na druhém stupni tam už víceméně je to běžné, že v běžných hodinách probíhá výuka s podporou technologií, zařízení a ta vlastní informatika už má v sobě nový obsah a myslím, že dneska to hodně baví. Teď jsme ještě díky paní Evě Nečasové se dostali k problematice umělé inteligence a strojového učení. A měli jsme tady už i nějaký takový kurz pro nás, pro dospělé, takový spíš rychlokurs a pevní takovou ochutnávku, pevní ochutnávkové lekce, které probíhaly i s dětskama, kde kolegyně a kolegové, paní Nečasové, tak učili s našimi učiteli, aby si to ošahali i naši kantoři. Takže hledáme, jak učit i novou problematiku, která běžně ještě v základních školách se neučí. Když byste měl poradit nějakému řediteli, jak ty nové změny začít provádět, co byste mu řekl? No. Vy jste říkal třeba ten příklad teďka s tím párovým učením, což mi přijde skvělý, tak jestli máte takovýhle tipy třeba i pro ředitele, kteří se chystají ty změny zavést.
Zase vzpomenu si na mladého berana před 30 lety, který prostě se zajímal o všechno a všechno považoval za neuvěřitelně důležité. A já jsem moc rád za projekt Pomáháme školám k úspěchu, protože ten nám pomohl vlastně udělat jednu zásadní věc. Dát tomu, co chceme zavádět ve škole, systém a řád. A s ním, s projektem jsme začali si tvořit nejenom plány osobního pedagogického rozvoje, ale ještě před nimi pedagogický plán rozvoje školy, abychom opravdu rozuměli tomu, kde jsme, jaké jsou naše vzdělávací potřeby v určitou chvíli. A dneska je mi jasné, že prostě schodiště nepřeskočíte. Vy musíte jít schod po schodu a prostě jít postupně k nějakému cíli, který si vytyčujete, a že je důležité, aby tomu všichni rozuměli ve škole. Aby to, co chcete vy jako ředitel, bylo chtěné i kolegy a aby jste jim nestrkal mrtvě narozené dítě, protože to oni rozhodně nechtějí. Takže v každém případě je to o vnitřní motivaci lidí ke změně, je to o tom, že rozumíme tomu, proč něco děláme a proč to chceme. A dneska se hodně spoléhám na to, že v rámci té naší školy tady probíhá hodně vzájemného učení a že kolegové dost dobře rozumí tomu, co opravdu potřebují a že si v rámci té naší velké školy najdou další lidi, kteří je mohou podpořit. A to je taky důležitá věc, protože jako to učící se prostředí vy potřebujete mít žitý ve škole. Opravdu je to žitá kultura, není to něco, co prostě se nějak tváří, ale musíte dosáhnout té kvality té žité kultury, ve které je normální, že lidé se navštěvují ve výuce, že spolu sdílí, že když někomu něco nejde, tak se obrátí na někoho, komu to jde. Prosím tě, mě to nejde, pojď se mi podívat do hodiny, jo, můžu se podívat k tobě do hodiny, že společně plánují hodin, vedou výuku a nejenom párově, ale když třeba zavádí něco nového, tak se dohodnou a zavádí to společně. Přestavili jsme třeba rozvrh ve škole tak, což je taky důležité, začali jsme to dělat s covidem, že učitel, máme 3 třídy v ročníku, si drží předmět v ročníku. A je to velice dobré v tom slova smyslu, že za prvé, jemu se malinko ušetří na přípravě, nedělá přípravy do několika ročníků, dělá přípravy do toho jednoho ročníku, ale odučí to ve třídě A, zjistí, že něco funguje, něco nefunguje, přeplánuje, učí ve třídě B, zase to úplně nesedne, protože ještě Cčko ví, že ještě jiný, že tam je ještě ten Pepík a Honza a těm se musí věnovat ještě hodně individuálně a přeplánuje na hodinu C. Ale vlastně jde čím dál tím víc do hloubky. A to je všechno o učení, rozumíte? Tam je najednou všechny tyhle mechanismy, o kterých hovořím, vnesli vlastně do školy neuvěřitelně moc pedagogiky. Říká Vít Beran, ředitel základní školy Kunratice. Pane Berane, já vám moc krát děkuju za rozhovor. Já také moc děkuji a věřím, že všechno bude ještě lepší, až to bude úplně nejlepší. Naše posluchače zdravím a doufám, že vás podcast Dig In bude doprovázet a inspirovat i v příštích dílech. Najdete je spolu s další podporou pro školy na webu revize.edu.cz. Mějte se fajn a učte s radostí. Dig In podcast. Dig In.